tak Ládi Kutil řekl asi správně, že ho zbiju jakkoliv. Klidně i z lokty. Gazdík versus Tolian. Dlouhočekávaný zápas, který už se měl odehrát, myslím si, minimálně dvakrát. Hodně promotérů to stálo, naposledy v Banské Bystrici Martin Belák a jeho kompany. Nakonec ten zápas teda bude teď 22. listopadu na Heroes Gate a zápas, který si myslím, že je pro tu českou scénu hodně zajímavý, hodně důležitý. Jednak často slýcháváme, že Tolian není třeba boxerem úplně pro pravidla thajského boxu a že právě Gazdík je ten, který by ho mohl porazit. Druhak spoustu lidí Toliu nemá rádo pro jeho údajně, řekněme, takový arrogantní projevy, ale myslím si, já sám za sebe, že na to prostě jenom lidi tady nejsou zvyklí, že si někdo věří, že někdo řekne třeba víc věcí otevřeně a že někdo dokáže se takhle prezentovat. Nicméně, respektujeme názor každého. V každém případě tady půjde především o ten Thai box, kde Gazdík teoreticky by měl mít více možností Toliu porazit než v pravidlech K1. To je naprosto jasné, Gazdík od začátku chtěl pravidla thajského boxu, ty pravidla dostane, může používat samozřejmě lokty, může používat kolena a může především používat klinče a to je karta, na kterou určitě bude sázet. Na druhou stranu Tolia má za sebou jedna skvělou přípravu v Německu, boxerskou. Dlouhodobě se ukazuje, že dokáže boxovat vlastně s kýmkoliv, kdo se proti němu postaví konec konců, i když byl relativně bit první a druhý kolo v zápase s Moravčíkem, tak ve třetím kole v sobě našel, myslím si, zatím třeba byť ten zápas prohrál, nejlepší kolo, který já jsem od něj viděl, protože jsem viděl, že i v zápase, ve kterým mu to nejde, ve kterým v podstatě nic, co chtěl, nevyšlo a ve kterým jej někdo předčil, tak v tom třetím kole skutečně předvedl super zápas a mě osobně přesvědčil, že to je velký talent a velký fighter. Připravuju se dvoufázově už od prázdnin, od konce prázdnin měl jsem zápas teďka s tvrdým Bělorusem. Myslím, že příprava je perfektní a ještě příští týden jedu do Banské Bystrice za Martinem Belákem vybičovat formu, takže myslím, že to bude top. Příprava běží perfektním způsobem, dá se říct, že na každý zápas se pořádně připravím, jak fyzicky, tak vlastně z technické stránky. Vystuduju soupeře, podívám se, co umí, v čem je ohrozitelný, v čem je silný, v čem je slabý, na to se nejvíc zaměřím a dá se říct, že mám tady dobrý siluety a sparring partnery, na kterých si to můžu pořád trénovat. Připravuju se v boxingu Ostrava, nejlepším klubu na Ostravsku v boxu, v klasickém, protože vím, že Tolia dobře boxuje, tak musím mít nějakou přípravu boxerskou, pak vlastně v novém otevřeném klubu, který jsme vlastně já s Jakubem Weissmanem, Elvisem otevřeli pod názvem Pretorian Fight Club, tak tam se připravuji a vlastně teď pojedu vlastně na týden do Bystrice za Martinem Belákem. Uh-huh. Takže tam budou sparingy s Vladem a s ostatníma? No, s tou topkou slovenskou, takže myslím, že to bude perfektní příprava. Ty už s nima trénuješ docela dlouho? Vlastně co jsem podepsal smlouvu s Eastern Beast, tak tam jezdím na kempy a na týdenní přípravy, když mě čeká nějaký zápas, takže jsem tam jak doma. A jaký to je štípat se mimochodem s Moravčíkem v tom tréninku? No, sympatické. Je to vlastně perfektní škola a fakt vám to ukáže, když si myslíte, že jste dobrý, tak dobrý jste, nejsem. Vlado je motivace, jde vidět, že to fakt jde, když se člověk snaží a já jsem rád jenom, že s ním můžu trénovat, protože mi to dává hodně a určitě chci být lepší než on, ale to je dlouhá cesta bojovníka. Největší předností, jakoby jeho, jakoby z lepší stránky, umí si udržet distanc, dá se říct, že soupeři mu hodně dovolovali kopat různý puškyky, hrát si s nima, což asi u mě nebude hrozit. Vlastně změnil úplně styl, takže teďka ty nejsilnější stránky jsou vlastně box. Má výborné ruce, takže se na to připravuju a myslím, že to bude OK. Nějaké ty otočky, ty kopy, taky si musím dávat pozor, ale hlavně ty ruce. Uh-huh. A naopak, kde vidíš slabiny jeho? Lokty. Lokty a thajský klinč. Uh-huh. To znamená, vy jdete? Jdeme full pravidla, takže lokty, klinče, všecko. Takže já myslím, že moje silná stránka bude právě v tomhle. No, říkám, má výborné ruce, umí tam hodit otočku. Viděl jsem pár zápasů, jak takhle ukončil.
Už dám si na to pozor a musím si to pohlídat. Dá se říct, co soupeř ti povolí, to si vždycky, jakoby, dá se říct, jakoby prosadíš. Je jasný, že nastupuješ do zápasu s připravenou taktikou, soupeř se ti postaví o jeden krok jinak a už nemyslíš o taktice, ale jako přeboxuješ nebo jako překopeš. Takže, že bych tady machroval, že o přelop tuhu a nevím co, všecko je nesmyslný. Dá se říct, že budu se snažit hodně, ani ne hodně, pořád se budu snažit omezit, dá se říct, pohybem. Nebude moci jakoby vytvářet a v tu chvíli ho dostanu pod ten svůj tlak, co já budu potřebovat a budu gradovat. Prostě ten úder tam padne, jo? Když má někdo fakt dobré ruce, musí počítat člověk, že ten úder dostane, ale musím si dávat pozor a buď to zkracovat nebo držet na distanci. Já myslím, že to bude ve vysokém tempu, že to bude štípačko od začátku až do konce. A ten klinč vítězství pro tebe? Já si myslím klinč a kolena, ale může to být kopy, může to být náhodou tam padne úder, ruce, protože se taky připravu boxu, jo? Takže uvidíme. Mm-hmm. Uvidíme od prvního kola, jak to bude. Jak moc důležitý pro tebe jsou ty pravidla, že se jede podle thajského boxu a nikoli vlastně K1, což Tolia většinou chodí? No, protože jsou tam ty klinče a lokty, kde se cítím jako doma. A přistoupil bys teď třeba na zápas s Toliou v K1? Uha, to by záželo na okolnostech, ale já jsem chtěl celou dobu full pravidla, jsou full pravidla. Vlastně nad tím jsem nepřemýšlel nad K1, chtěl jsem full pravidla nebo nic. No, ohledně pravidel, tak to nemá zkušenost, má jeden zápas v Thai boxu, takže už to ví a jemu stačí jedno kolo a už úplně jede v tom. Bude doma. Bude doma. To znamená, můžeme se na něj už něj těšit taky na lokty. Jasně, budou ty lokty úplně takový otravný, že... Řeknu veselé, já jsem komplexní, já se umím přepnout na box, umím se přepnout na K1, umím se přepnout prostě na Muay Thai. Baví mě všechny tyhle ty sporty a neviděl bych v tom nějakou velkou zásadu. Dá se říct, že co se týče klinčů nebo podobně, i mistr Tesař se utne. Takže není čím bych byl jakoby ohrožený, nebo z čeho bych jakoby neuměl, je to fakt jenom věc o tréninku. Tohle asi víc věnuje teďka K1 a boxu. Ten Gazík, myslím, že on dělá jenom ten Thai box, ne? Většinou. Ale zase to já měl zápasy Evropa proti Asii a vyhrál snad jedinej, nebo, takže si myslím, že on může jít všechno a budu fandit Tolovi, protože je náš. Ale vyhraje, kdo vyhraje. Slyšel jsem tohle s loktama. Přesně, je to plný pravidla. Stáně, takže se jako hodně zvedají šance Gazdíkovi a pevně věřím, že i vyhraje. Že ty s těma loktama má větší zkušenosti. Proč tomu věříš pevně? Pevně. Tak nějak mi to napadlo, že ty lokty opravdu mě rozhodnou ty zápasy. To znamená, je to otázka spíš toho, že fandíš tradičním thaiboxerům? Ne, myslím. My děláme hodně tu K1 a thajský box jsem rád, že se s tím zase vyjede na scénu, to jako vždycky rád vidím. Kam řadíš teď ten zápas s Toliou, řekněme na jakou úroveň v té své kariéře? Momentálně na hodně důležitý bod, protože to je těžký zápas, který je dlouho očekávaný a tady ty zápasy já potřebuju, abych rostl dál, takže úplně, jako já myslím, že to je jeden top zápas, co budu mít vlastně. S Gazdíkem zápas bych byl, dá se říct, zařadil třeba jako s Michalem Krčmářem. Mm-hmm. Tak je to byl zápas, jakoby je to fighter, zápasil, opravdu měl zápasy, zkušenosti nějaký měl, ale neměl žádný jména v sobě. Takže o to víc se na něj těším teď. Co by měl být ještě tvůj gól v té kariéře? Na co by si rád šáhnul? Já bych ani nevím, asi se šáhnout do Glory, aby se podíval, jak to tam opravdu chodí. Ty turnaje jsou hrozně hezky zajímavý. A vzhledem tomu, že už v 7-2 nezápasím, definitivně jsem s tím skončil, tak opravdu v té 7-7 dokázat pár zápasů. Třeba se utkat i s Holcknem. Což přijde mi jakoby opravdu škoda, že se s ním neutkal Moravčík, to mě hrozně mrzí. Ale asi víme každý, co to je za parchanta, co má zastaje za zády, takže třeba to vyjde. Teďka ve světě se hodně rozjeli turnaje pod plnými pravidly, uvidíme, jak to zůstane. Tak K1 upadla, i když teďka se rozjíždí Glory turnaje, což jsou takové kickboxerské, ani ne K1, ani ne Thai box, takové něco mezi tím. A nevím, no, tak musí být člověk dobrý, aby se tím uživil, že? No já bych rozhodně typoval na Toliu.
Můj typ je Natolino. Každopádně. Proč? Proč? No, jednak je to zkušený borec, hodně zkušený. A teďkon, jako to, jak mi říkal, teďkon, jak se připravuje, to je prostě profesionální příprava. A myslím si, že prostě porazí toho Gazdíka. No. Viděl jsem nějaký zápasy Gazdíka, viděl jsem nějaký zápasy Toli, takže už takhle se rovná, myslím, že vyjde vítěz Tolia. No. Jediný, co by mohl, jakoby, nevím, možná to je víc, co by mohl ten Gazdík ohrozit těma loktama, ty klinče, to má prostě dobrý. No. Zápas tady jsem domlouval zhruba 2 roky, přetahoval jsem se v něj s Martinem Belakem, takže konečně se nám to podařilo uskutečnit u nás. No, pokud půjde Tolia svoji akci, tak vyhraje. Pokud Gazda protlačí svůj Muay Thai, a je to podle pravidel Muay Thai, tak by ho mohl hrozit. Takže typuju 60-40 Tolia. Uvidíme. Vidím větší šanci na vítězství pro Toliu. V poměru nějakých 65-35, když bych to měl takhle vyjádřit. Protože zkušenější má za sebou, je starší o mnoho, Kubově teprve 22 let a řekněme zatím je to jeho top zápas, když pominu ten titulový zápas s Francouzem Lodrou, který bral na poslední chvíli a který vlastně skončil v prvním kole dobrým kolenem, ale Lodra je fantastický a neuvěřitelně talentovaný borec. Takže když pominu tohleto utkání, tak Tolia má za sebou více zkušeností, je možná, nechci říct úplně v kvalitnější třeba jakou přípravě, ale možná je o něj trošičku lépe pečováno, je to fighterská rodina, má dobrý management a to všechno si myslím, že se v ringu nakonec může projevit, ale Gazdík rozhodně má své šance a když by se mu povedlo nakopat dostatečné množství ran do Toliových rukou a zkracovat vzdálenost tak, aby ukázal, že v tom klinči je lepší a sem tam přidat nějaký loket, tak má svých u mě 35% šance na vítězství. Nicméně, tak jak tak, skvělý zápas, který nás čeká. Hlavně bych chtěl poděkovat rodině, přátelům a sponzorům, firmě Kve Electric, která mi hodně pomáhá, nejlepšímu tetovacímu salonu na Ostravsku Tattoo Art. Těším se na tebe, kluku, jeden. Bude to dobrá štipačka, ať se připraví pořádně, protože já mám na 200%. Pravou zábavu thajských králů vám přináší Thailand Exclusive Travel, váš průvodce na cestě Thajskem.